Tak do Čech dorazil Apple Pay a myslím si, že to je docela na cestování dost dobrá vychytávka, tak to jdeme vyzkoušet. Zatím to v Čechách podporuje jenom pár firem, ale funguje to skvěle. Stačí přijít, člověk nemusí vůbec nic mačkat. Věš. Vyjede mi karta. Hotovo, zaplaceno. Na zdraví. By the way, kdybyste chtěli dobrý kafe tady v Praze, tak přímo nad Václavákem Coffee Cube doporučuji. Do Čech dorazilo Apple Pay, všichni to řeší, no a mě to krásně dostává k tématu peníze na cestách, v mém případě Twisto a Revolut. Já totiž nejsem úplně zastánce hotovosti. Rád platím kartou, někomu to třeba nemusí líbit, ale pro mě je to snazší, protože potom vidím kolik, za co, kdy, kde a jak utrácím. A zkrátka tyhle ty dva produkty, respektive tyhle dvě karty, mi nabízejí všechno to, co na cestách potřebuju. Začnu asi Revolutem, který pravděpodobně všichni znáte. Jedná se o britský startup, který funguje jako předplacená karta, kterou vy si vlastně spojíte se svým bankovním účtem, nabijete si tam peníze a potom v rámci této karty můžete vybírat z bankomatu do určitého množství peněz bez poplatků za výhodného směnného kurzu, respektive za kurzu, který vám žádná jiná banka nedá. No ale co je na Revolutu skvělý, je jejich aplikace. Ta aplikace funguje úplně skvěle. Co bych vypíchl, jsou samozřejmě ty jejich přehledy a kategorizace, kdy vidíte za co, kolik a kde utrácíte. Další super věc, kterou tam mají, funkce Vault, kdy vlastně vy si můžete nastavit takový trezor, do kterého denně nebo po každý platbě nebo týdně budete přidávat nějaký peníze. Funguje to vlastně jako takový digitální prasátko a potom tam můžete nakupovat kryptoměny, kde je můžete okamžitě nakoupit, okamžitě prodat. A což je pro někoho zajímavý, pro někoho nezajímavý. Kdybyste chtěli Revolutku vyzkoušet, mrkněte dolů do popisku, mám tam pro vás jejich kartu zdarma. Revolut zatím nepodporuje Apple Pay, to podporuje Twisto. No a než se dostanu k samotnému Twistu, tak bych rád řekl pár věcí, které mají tyhle dvě karty společný. Tyhle dvě karty vám na cestách vyřeší hned několik věcí naraz. V první řadě samozřejmě výměnný kurz. Obě dvě tyhle společnosti vám nabídnou takový kurz, který vám žádná jiná banka nenabídne. Jenom Revolut vždycky v pátek, to znamená na víkend, uzavře ten svůj směnný kurz o trochu vejš, tak aby v průběhu víkendu, kdy se ten kurz třeba mění, nestrádal. Tohle Twisto to naopak nedělá. Další funkce, kterou obě dvě tyhle karty nabízejí, je funkce Split. Asi se vám už několikrát stalo, že jste šli třeba někam v bandě, jeden zaplatil za druhýho a pak jste se prostě horko těžko vyrovnávali. V rámci těchto dvou aplikací vám stačí pár kliků a máte to vyřešený okamžitě. No a když už o tom mluvím jako o kartách na cesty, tak samozřejmostí je taky pojištění, cestovní pojištění, který je v rámci jejich premium tarifů v ceně. Krytí je velmi podobný. Revolut vám nabídne pojištění na 40 dní v rámci jednoho tripu, Twisto vám nabídne pojištění na 30 dní v rámci jednoho tripu. Takže na takový ty klasický výlety, ať už třeba Eurovíkendy nebo někam na měsíc do Asie, vám jedna z těch dvou karet krásně stačí. No a tím se dostávám k samotnému Twistu, což je česká firma, která zatím funguje tak trochu jako kreditní karta, čehož se může spousta lidí na začátek bát, ale když se zařizujete účet u Twista, tak samozřejmě nedostanete bezednej limit. Na začátek dostanete třeba 3 až 5 tisíc korun, ze kterýma vy celý měsíc můžete disponovat a na konci měsíce vám přijde vyúčtování, který vy potom splatíte bezúročně. Naopak, u spousty partnerů, u spoustu e-shopů máte cashbacky nebo nějaký slevy, což se může hodně lidem vyplatit. Ale co je třeba dobrý na cestách, tak je vlastně to, že když platíte kreditní kartou, tak neplatíte svýma penězma, ale penězma někoho jiného. To znamená, kdyby vám náhodou jste zaplatili třeba nebo vám naúčtovali nějaký podvod, tak to neřešíte vy, ale řeší to ta firma, v tomhle případě Twisto. Proč mě ale tato karta hodně zajímá, tak jsou právě jejich plány na tenhle rok 2019. Kromě toho, že jsou kreditní karta, nebo že budou fungovat dále jako kreditní karta, mají taky v plánu přidat funkci nabít si ty peníze z vlastní karty, stejně tak jako Revolut. V ten moment byste měli být schopný vybírat z bankomatů kdekoliv na světě. Předpokládám, že to taky bude zdarma a tak, takže tohle je super. A ještě k tomu chtějí přidat vlastně funkci, kterou má momentálně Curve, to znamená, že si do této karty budete moct nabít, respektive připojit všechny vaše ostatní karty a potom si v rámci aplikace budete moct vybírat vlastně, kterou kartu při nějakých platbách chcete použít. Jejich aplikace už teď funguje dobře, ale i tu chtějí vylepšit. Chtějí se zaměřit hlavně na filtraci a automatickou kategorizaci výdajů, stejně tak, jako to má třeba Revolut. No a já si myslím, že jestli tohle všechno Twistu v průběhu roku 2019 vyjde, tak to z toho udělá hodně zajímavý produkt a k tomu všemu je to česká firma, takže jen držím palce. No a jak už jsem zmiňoval na začátku, Twisto právě podporuje Apple Pay.
Takže kdybyste si chtěli vyzkoušet, ať už Twisto nebo Apple Pay, můžete si u nich otevřít účet a v rámci spolupráce, kterou jsme s Twistem navázali, dostanete vlastně s kódem Cestology hned na začátek 300 korun zdarma. Takže první kafe na mě. No a to by bylo pro dnešek všechno. Budu rád, když mi dáte dolů do komentářů vědět, jak vnímáte tyhle dvě služby, jestli to používáte, jak celkově vlastně vnímáte peníze na cestách. A vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří. Jo, a vlastně kdybyste chtěli mi pomoct odstranit tenhle ten button, ten namalovaný, a mít tam opravdovej za 100 000, tak klikni na odběr. Čus.